svým osobitým nářečím, nezaměnitelnými kroji a folklorními slavnostmi patří Slovácko k nejpozoruhodnějším regionům České republiky. Je to kraj vína a dobrosrdečných lidí. Je to kraj rovinatý i kopcovitý. Tento charakter krajiny po staletí ovlivňoval lokální tradice a zvyky. Jiné jsou ve Starém Hrozenkově na Moravských Kopanicích a jiné jsou v Kuželově na Horňácku. Jiné jsou například ve Vlčnově na Dolňácku, kde se každoročně v květnu koná nejznámější folklorní slavnost Slovácka, Vlčnovská jízda králů. Tou největší oslavou chutí a barev jsou zase slavnosti vína v Uherském Hradišti, konané počátkem září, kdy městem prochází tisíce krojovaných účastníků. Ale i na dalších místech se po celý rok setkáte s osobitými zvyky a tradicemi. Je to jedinečné, ale není to jediná jedinečnost. Slovácko je bohaté na přírodu, na památky, na víno a bohatá je i nabídka aktivní dovolené. V horských oblastech Bílých Karpat najdete neporušenou přírodu, která je díky své jedinečnosti chráněná a je také biosférickou rezervací UNESCO. Stovky kilometrů značených tras vás povedou po nejzajímavějších místech a nezáleží, zda půjdete pěšky, pojedete na kole nebo v zimě na lyžích. Řada naučných stezek vám přiblíží pozoruhodnosti této oblasti, stejně tak jako v Chřibech, další výrazné kopcovité oblasti Slovácka. Výbornou příležitostí vidět slováckou přírodu z trochu jiného úhlu je historická vodní cesta Baťův kanál. Je splavný od Otrokovic až za Strážnici a poznání krajiny patří k nezapomenutelným zážitkům. Rekreační plavby doplňují poznávací a gastronomické programy a výlet můžete zkombinovat také s cyklistikou. Jak jedinečná je příroda, tak jedinečné jsou i památky. Zámek Nový Světlov, město Uherský Brod, spjaté s rodákem oblasti Janem Ámosem Komenským, Vlčnovské Bůdy, kašny a kostely v Uherském Hradišti, archeologická naleziště ve Starém Městě a v Modré, kde vznikl jedinečný archeoskanzen, jsou v sousedství nejvýznamnějšího poutního místa České republiky, Velehradu. Jen pár kilometrů je to k dalším skvostům. Zámek Buchlovice ve stylu italského baroka, jehož interiéry vás uchvátí bohatou štukovou a freskovou výzdobou, stejně tak jako zámecká zahrada. Nad zámkem, na jednom z nejvyšších kopců Chřibů, se tyčí skvělá ukázka středověkého opevnění, hrad Buchlov, který nikdy nebyl dobyt. Minout také nemůžete Strážnici, spjatou s folklorními slavnostmi a unikátním skanzenem lidové architektury jihovýchodní Moravy. A další zážitky. Například na letišti v Kunovicích v Leteckém muzeu nebo při tandemovém seskoku padákem. Koupaliště, rekreační oblasti, lázně. Cyklistické trasy vás povedou po vinařských stezkách na vinohrady a do vinných sklípků. Zážitky jsou to jedinečné. Stejně tak, jak je ve víru barev a chutí
jedinečná, celá oblast Slovácka.